Orientační běžci představují aplikaci Venku App. Pomocí této aplikace můžete poznat park Javorka tak trochu jinak. Provede vás kolem pískovcových soch, bývalého areálu letního kina a dokonce vyvede až na vrchol Hrobova kopce. Co k tomu potřebujete? Nainstalovat si aplikaci venku.app a tam už se dovíte vše potřebné. Je tam připravená mapa používaná při orientačním běhu. Po nalezení kontroly naskenujete umístěný QR kód, kterým získáváte body. Příští rok se poprvé v historii poběží v okolí České Třebolejí světový pohár s nejlepšími běžci světa a tato aplikace vám umožní lépe pochopit myšlenkové pochody těchto závodníků. Tak co, zvládnete najít všech 15 bodů? Pojďme na to. A když vás to bude bavit, tak můžete navštívit další lokality po celé České republice, které už vyrostly nebo právě vyrůstají. A na závěr se můžete krásně schladit v místní tůňce.